Tož buďte zdraví, dámy a pánové. A pověste se stresujícím, ale za to zábavné Metal Gear Solid Revengeance si dáme něco na odreagování a tím je Scarface The World Is Yours. Hra, kterou jsem kdysi dávno hrál a stěží jsem je dohrával, protože konec, poslední akt té hry je takový hodně velký jako grind, ale zároveň mě to připravilo na denní realitu třeba War Thunderu. Takže já to nebudu dlouho zdržovat, dáme si to. Já bych to tak na dvě, možná dvě a půl hodinky. Dneska bych to nějak nepřeháněl. A protože už mám skoro hotový to Wolfenstein video a rád bych ho dodělal. Takže, přehodíme na obrazovku, protože to nechci přehazovat potom. Nastartujeme Scarface. Dostaneme několik copyrightů. Protože samozřejmě to používá filmový soundtrack, který byl plnej skutečných songů. De facto, jak by se dal popsat tenhle ta hra, tak to je GTA Vice City, ale Lidl. Zase, v jistých věcech je to mnohem lepší. Takže, mám tady profil 1, ale ten nebudu hrát, protože to mám rozehraný, co jsem zkoušel, jestli to vůbec funguje, a pak mě to tak chytlo, že jsem v tom strávil asi 6 hodin, takže. Já mám nový profil, podívat se nahoru, podívat se dolů, doleva, prava. Would you like vibration on? A jo, tohle ta hra je těžká konzolovina, takže se to dá hrát na ovladači. Vlastně by to možná bylo i lepší, ale já se nechci učit hrát na ovladači tuhle tu hru, takže ne. Chcete to nastavení? Ano. To je combat tutorial? Ne, vím, jak se bojuje. A teď nás čeká jedna z nejbombastičtějších cutscén na sestřihu. Just remember, I only tell you one time. Don't fuck me, Tony. Don't you ever try to fuck me. I'm Tony Montana, a political prisoner from Vancouver. I'm gonna carve him up real nice. You know something about cocaine? All that. Lesson number one. Don't underestimate the other guy's greed! Get the yo-yo. Let's get this straight. I never fucked anybody over in my life. Didn't have a coke. Damn! You took the money? Yeah. And I got the yo-yo. My gift to you. I say be happy with what you got. You'll be happy. Me, I want what's coming to me. Oh, well, what's coming to you, Tom? The world, Chico. And everything in it. This country, you gotta make the money first. Then when you get the money, you get the power. Then when you get the power, then you get the woman. That's right. Lesson number two, don't get high on your own supply. Of course, not everybody follows the rules, huh? Do you know what a hustle is, Frank? That's a pig. That don't fly straight. You fucking cockroach. But no, shoot that piece of shit. No! All I have in this world is my balls and my word, and I don't break them for no one. You have a problem, Tony. We have a problem. You need people like me so you can point your fucking fingers and say, that's the bad guy. This is so fucking bad. You think I killed two kids and a woman? Fuck that! I don't need that shit in my life. I told you a long time ago, you fucking little monkey, not to fuck me! You die, motherfucker! Well, you stupid fuck! Look at you now! Fuck Gaspar Gomez! And fuck the fucking Diaz brothers! Fuck them all! Okay? Do you want to play rough? Say hello to my little friend!
Jinak je to mega nahlas, ale to je nastavení té hry prostě, jo. Teď už to bude v pohodě. Kurva, to je hodně nahlas. Jo, protože hra vám vede se to nastavení hlasitosti po každý, když si uděláte nový profil. Pane bože. Tak, mělo by to být nějak takhle, aby to bylo slyšitelný. Jo, mimochodem, viděl jsem ten film, takže nazdar čuráku. To nediskountano, ano. Ano, Tony má Blind Rage, což je takovej Super Saiyan mod. Prostě máte neomezený náboje, pohled z první osoby a jste nesmrtelný. A zároveň každý kill vám doplňuje život, takže... A ještě auto aim, takže ani nemusíte pořádně mířit. Takže pro ty z vás, co jste viděli film, ta hra začíná na konci filmu, takže je to takový rád de facto sequel. Jo? De facto sequel, akorát tady Tony Montana přežije, samozřejmě. Protože jinak by to byla hodně krátká hra. Což je dost zajímavý pro jako to, že to je video game title a ty bývají notoricky špatný, tak tenhle ten je fakt strašně dobrý. A to možná bude tím, že to prostě pokračuje v příběhu toho filmu. S alternativním koncem. Jak to je zajímavý říct, já jsem tu hru hrál první. A pak, až jsem, moment, já to ještě trochu slumím. Tu hru jsem hrál první a pak až jsem viděl ten film, což jako bylo dost zajímavý, protože jsem jako věděl, jak to dopadne. Tak tohle vyšlo 20 let po filmu, takže mě dost času na vývoj na rozdíl od běžných tajných her. Tak jako, jo, to je pravda, jo. Řekněme, že development time mohl být de facto neomezený. Ale, zas na druhou stranu možná ani tolik ne, protože tahle hra vyšla ve stejný době jako Kmotr 1. A pokud jste hráli Kmotr 1, což je taky další jakoby hra, kterou jsem hrál první a pak, až jsem viděl ten film. Jo. Takže Kmotr 1, to jste se mohli všimnout, tak tam Michael Corleone, neboli Al Pacino taky, tak tam vypadá úplně jinak v Kmotrově 1. A to protože Al Pacino propůjčil svoji podobu týhle z té hře, tudíž Kmotrovi, ten Michael, nesmí vypadat jako Al Pacino. A rovněž taky si všimnete, že jako je to dost dobrý voice acting toho Tony Montany a není to Al Pacino, ten tu hru nedabuje, protože těch hlášek je tady fakt super mega hodně. Ale Al Pacino sám vybral, nebo jako odsouhlasil herce nebo dabera, který dabuje Tonyho místo něho. A tomu se to vážně moc daří. Jo, jako já jsem, když jsem byl menší, když jsem to hrál první, tak já jsem nepoznal rozdíl. Protože fakt dokázal, on je to tam, myslím, že i nějaký imitátor, jakože Al Pacino, nebo prostě jenom tak dobrý. Jo. Takže ten tón toho hlasu je o trošku vedle, jako je to takhle znát, pokud se třeba viděl ten film v poslední době. Tak jo, ale jinak ta intonace, ta výslovnost, prostě přízvuk,
úplně přesný, úplně skvělý. Jinak svůj rage mode si schoval na pozdější část tyhle úvodní tý. Pamatujete ve Scarfaceu, když si Tony Montana koupil bengalskýho tygra? Well. A nebo tady na to. Jak se říká, tyhle kurva, tady je takových gangstrů, co tady na mě běží. Tak je rovněž hláška ze hry. Myslíte si, že mě dostanete, na mě byste potřebovali celou armádu, no tak tady je ta armáda a je to stejně málo, protože já jsem kurva Tony Montana, jsem sytej na kokainu a normální projektily mi neubližují. Taky moje M16 má neomezený náboje, mám ji půjčenou od Chucka Norrise, nestěžujte si, nemůžete proti mě vyhrát. Neřvi. Jinak se mi líbí tady ten aiming, nebo auto aim systém, zaměřovací systém, kde z té hře je to braný. Je to jako konzolovina, jo, je to prostě z konzolí z PS2 nebo odkaď, ale líbí se mi to, že prostě namíříte pravým tlačítkem se zalokujete nepřítele a pak myší můžete hejbat po tom targetu a vybírat kam ho máte střílet, jo. Je takový nejlepší s obou světů, když se nad tím tak zamyslím. Jinak tady přicházím o reputaci, všechny své exotics, území, všechny své koule, všechny své drogy a všechny své peníze. Jinak to balls, tak to je prostě, to je jako mana, jo, to je takový trochu jiný XP bar, hlavně je to něco jako reputace. Je takový ten street cred, jo, prostě, že to se k tomu se potom dostaneme. Teď jsem o všechno přišel, teď už můžu jen nahoru. Už to nemůže být horší. What happened? What the fuck happened? Oh, Antonio, man. Why didn't you fucking listen? Hey, Sosa! You thought you could take me? No! No, I take Tony Montana down by me! You hear me, Sosa, you cocksucker? No one but me. You did me a favor, you shit. Got rid of my baggage. Made me lean like before. Okay, what you gotta do to make it right? To get everything back. Sosa, the prick gonna die. Gonna bring out a war against that fuck. Anybody who tried to work with him, fuck them all! Takže moje imperium se zhroutilo, všechny moje území zabrali jiný gangstři, třeba Gaspar Gomez and the fucking Diaz brothers, jo. A ostatní hajzlové, takže teď se musím vypracovat zpátky, musím zase dealovat prostě Coca-Colu, protože to je můj biznis, že jo, Coca-Cola. Dealovat Coca-Colu, zabít je všechny, až nakonec se dostat do Bolívie a dostat Sosu. Je to bude hodně dlouhá cesta, ale tak začátky jsou skromné a teď jako se na to, mrkneme se, co tahle hra vlastně nabízí. To bude takový introductory stream, nevím, zase, tohle je taková odreagovačka. Ano, dobylivě na banány. To je taková odreagovačka, že to je prostě hra, kterou můžeme hrát jako několik měsíců.
A další copyright song, jako... Uvidíme, uvidíme, jako dostanu to jako... za to jako copyright claim, ale třeba toto, třeba to bude v pohodě. Když tak to mutnu prostě ten. Jinak tady v té hře jako zajímavě funguje systém policie, jo? Je to takový, divný, není to jako GTAčko, kde prostě můžete jít na jako crime spree a střílet prostě hajzly a policajty a všechno a dostat hvězdičky. Tady máte policii, která si postupně všímá vašich zločinů a ten jako ten systém těch zločinů je podobný hodně mafii. Jo, tudíž je bourání do aut, chození zbraň, se zvytaženou zbraní, to všechno přitahuje pozornost policie a když po vás jdou, tak po vás jdou a ten wanted meter se naplňuje červeně. A než se naplní červeně, tak máte šanci se těch policistů zbavit. Když se naplní červeně, tak to prostě řekne, posral si to. A zmizí vám had a přichází na vás policajti tak dlouho, dokud prostě neumřete. Jo, což mě třeba jako moc nevyhovuje, já jako radši prostě tuto větší svobodu a tak. Ale zase na druhou stranu, pokud jste jako drogový magnát, tak je asi ve vašem zájmu nepřitahovat pozornost policie na moc dlouho, že jo. A já něco musím dělat s tím zvukem, protože ta hra je na mě moc hlasitá a to jsem to slumoval hodněkrát, takže já to budu muset slumit asi ve Windowsu. Bych asi mohl udělat teďkon. Protože to nastavení hlasitosti v té hře funguje opravdu magicky, takže já prostě vemu tady snižovat zvuku ve Windowsu, dám to na 25% a pak to už tak přidám ve hře. No, to je mnohem lepší, už se zase slyším. A ok, tak hra crashla. Tak to je dobrý, protože říkám, teď jsem to hrál celý den a ještě včera a nekrešlo mi to ani jedno, to jsem taky zkazoval. Poznámka redakce na to, ale já jsem to altoboval hodně, já jsem u toho koukal na podcasty a tak. Would you like to load this profile or create a new one? Kámo, ono se to asi uloží až potom někdy. Ono se to ani neuložilo, jakože se to neuložil ten postup. Create. Fucking hell. What happens when the world... Jo, zase... Zlomit všechno. Já jinak tady je to, tady jakože fail state, že dostanu tu cutscénu jako ve filmu, že mě ten týpek může zabít. Ale já jako nechápu, proč je ta hra v kurva furt tak nahlas, jo. Já tam na 4, na 6. No. Je to veme speedrun. Když jsou toho, tak ta hra má prostě dobrý strašně dobrý animace na trackování těch cílů, jo. Já tady prostě jako jdu, mám ho locknutýho, můžu chodit do stran a tak a ta hra to jako reflektuje, protože Tony prostě jde a jako míří tou zbraní od boku.
Jo, jo, jasný. Tady když půjdu zpátky, tak je ta lékárnička. Jo, že takhle můžu jít namířeno a on prostě míří. Jdu doprava a on se otočí. Jdu takhle, takhle, takhle. Co mi na té hře strašně líbí. A ty animace jsou pak i pěkný i s těma těma. I s těma jako pistolema a s uzinou a takhle. Jasný, policajti. Můžu samozřejmě mířit i bez střílet bez zaměření, jo, ale tam mám zase recoil, jo, tam se mi ta zbraň postupně zvedá. Když ho zalokuju týpka, tak ne. I když teď jako koukám, jak mám neomezený náboje, tak to celkem jako stojí za to to zneužívat. A nám mám maximum balls. Myslím, že pak když si v té hře jako odemknu tu M16, co mám tady, takže tam jí funguje i ten granátomet. Jako můžu se asi podívat, jak jako fungují speedruny tady v té hře, protože mě to upřímně zajímalo. Tak, tady si dám to. Tak, tady to jenom proběhnem. A jsme tam, kde jsme byli. Přeskočíme tu cutscenu tady. Road to Sosa. Ano. Tentokrát už to nebudu altabovat. Pro jistotu. Přeskočíme i tohle stu. Sheffield and Associates, how can I help you? Yeah, I want to talk to George. May I ask who's inquiring? Why don't you tell him Tony Montana would like to have a word with him? Hello? You there? Of course, Mr. Montana. Mr. Sheffield is interested to speak with you as well. Okay. Do you want to let me in, or is this how we're gonna do business now? Do the hole in the wall? Mr. Sheffield is having a business lunch at the Babylon Club at the moment. I can tell him that you wish to speak with him. That's okay. Okay. Jasný, jo, teď... Ano, rád bych si uložil svůj progres, děkuju. Tak jo, Sheffield je v Babylon klubu, což vy, co jste viděli film, tak určitě víte, co to je. Ano, jasný, jedeme za Sheffieldem. Proto jestli to možná zase přidám. SFX volume, takhle. Aby bylo slyšet trochu to auto. Já mám vlastně slumenou tu hru jako v OBSku, tak... Řekněte, je to slyšet v pohodě ta hra vůči mně, jakože ta hra je trochu tiší než já, abyste mi rozuměli. Myslím, že by to mělo být v cajku. Ups. Mr. Montana? Jesus Christ, I thought you were dead. You writing a fucking book or what? No, no, I just... Do you know how hard it's been to get any good coke around here? Is that Hossa Sheffield in the club? Yeah, he in here. There's a couple of guys from Vice in here too. Watch your back, Tony. Thanks, man. If you're wanting free legal advice, how about a little head? Seriously. We need to talk, George. What do you want? Tony? I want Sosa's head on a fucking platter, man. Sosa, Tony? Impossible. Why? You got some kind of shortage of platters? Tony, come on. Where the hell you been? What happened? War.
that's what. Sosa probably think I'm dead or run off or something. Well, I'm back, okay? This is my town, my world, George, and nobody's gonna take it away from me. I come to talk to you first because you know what's going on. You still work for me, George, huh? You still my lawyer? Tony, babe, you know the score. It's gonna be dangerous to be associated with you right now. Word's gonna spread that you're back in town. Can't do it. Spread the word, Chef. Come on, look at me. I know Miami. I'm gonna take it all back. You know it's true. So surprised taking all those other guys for a big ride. Caspar Gomez, Nacho Contreras, the Diaz brothers. They're all fucking worms. Hey, you want me? It's gonna cost you, Tony. And more than before. None of that chicken feed either. Where's the loyalty, George, you fucking snake? I know you got connections. You just gotta make it happen. You took my money before, and that makes you just as bad as me. But I'm alive, George. I'm alive. And now what you gonna do, huh? You still work for me. All right, Tony. You wanna get something going? A friend of mine runs the bar in Coconut Grove. Talk to her. Tony, I don't work for free. Coco. So you know. Never heard of her. Got to talk to Felix. Find out what he knows. Jak se můžete takhle bavit s lidma, když dáte tečko? My work is mental, Tony. I leave the physical crap to thugs like you. Oh, I'm a thug. That's why I live in a mansion and you live in a condo. No, that's why. Já půjde to ještě potichu. You live in constant fear and I live in modest bliss. In fear? I ain't afraid of nothing, man. Nothing. Tony, whatever you say, just don't bring your war onto my doorstep. My war isn't with you, George. Just don't get between me and that Sosa fuck. Trust me on this, Tony. I would rather stand in front of a speeding bus than be anywhere near the two of you. A za splněný konverzace dostáváte nějaký ty. Ano. Krokeda Taps, Miami Vice. Pussy. Well, little man, I'd be real careful walking around town with that stuff. Yeah, you never know who you might run into. Hey, who'd you call in little man? I kicked your ass all over the dance floor, okay? Okay, Tony, no more bullshit. You know how this works. We've got your mansion locked up tighter than a nun's ass, and if you want it back, you're gonna have to cough up the cash. Oh, you guys don't quit. You're like a fucking cockroach, always looking for that hole to crawl into and worm your way in. Look, buddy, we know what you're up to. We've got our eyes on you now. Watch for us. We're everywhere. You know what I'm talking about? The cable guy, pizza fuck delivery. This. Hell, we might even be cleaning your mama's carpets. Okay, buddy. 10 000. I gotta talk to Felix. See what he knows. Za 10 000 mi Vice vrátí svoji moji vilu. Cool. Tak jo. V té hře není za stolik jako příběhových misí, většinou to jsou jenom fetch questy a takovýhle ty. Což není úplně jako Eno Nuno, nebo takhle, je to tak půl na půl. Když si chcete koupit podnik, tak ten má svoji misi, kterou musíte splnit, aby vám to ten byl ochotný prodat, ale pak stejně musíte vyhodit. Who do you think you are, you little prick? Hey, what kind of customer you like, Mariko? The kind with money, honey. You want some company? No. Maybe in the next life, you know? I got enough beef. Okay. Honey, you look like you need to relax. You change your mind, you know where to find me. Sure, man. But aren't you worried somebody gets surprised, maybe get angry when they see your twig and berries? I made men into women for trying to push me around. I can handle myself, and it's their fault if they don't ask me. I don't lie to anybody, I'm just not volunteering anything either. Okay, but you might want to get the electrolysis, you know? The mustache is starting to show. Thanks, honey, I'll do that. You take care now, here. Okay, you're starting to piss me off. You want to expand your horizons a little. Oh, come on, man, tell me something I don't know. Be my daddy, please. Okay. Tak teď čete, všichni zapomeneme, že jsme tohle to viděli a s touto osobou jsme mluvili. Ale tohle je hra z roku 2005 a ještě bylo sociálně přijatelné si z těch lidí dělat srandu. What the fuck just happened? Hoří tady auta, když se převrátí? A očividně jo. Ok, takže tohle se právě stalo. What sort of wacky wild adventure have we gotten into?
Felix, my brother. Felix, how you doing, man? Oh, shit. It's fucking true. Oh, word spreads fast. Tony, Jesus, it's good to see you. How's business, Felix? Just there working all the angles? It's tough, Tony. I've been laying low, you know, since you left. Sosa's trying to run me out. He's putting the squeeze on all the small-time suppliers. Surprise! All that gonna change. The others are pissed. Nacho Contreras and the Diaz brothers lost out. They heard about Sosa working with Gaspar. It's a war, Tony. They're all trying to take over what you have. Tell me what you know, man. I was at your storehouse 2 months ago, you know? I didn't know what was going on. Word on the street was that you were dead, so I had a look around. When I got there, I recognized a couple of your guys, but then I saw Gaspar. He was inside watching over the loading of a delivery truck. I bought a couple of keys off them, but the price was jacked. It's been tough since you left, Tony. There are only a few independent dealers you can trust anymore. That's all gonna change. You work for me? We take this town by the balls. I'm with you, Tony, if you need me, man. Loyalita, to je tak zapomenutá vlastnost. Gotta get back in, you know? Gonna have to pay off the vice to get my mansion back, fuckers. From there, we can rebuild the business. Take what I've got to get you started. Talk to Coco. She's one of the only dealers we can trust anymore. She works the bar down in the Grove. If you ever need a hit to get rolling, just come find me, Tony. Okay, man. Okay, a teď se teda jdeme naučit, jak prodávat drog, teda Coca-Colu. Jak lidem prodávat Coca-Colu. Jde, jako u nás se teda, v tomto případě se teda Coca-Cola váží jako na gramy, ne na mililitry, jo. Ale máme prostě u sebe 2 deci Coca-Coly a teď jako musíme prodat. Teď jsem ukradl to auto, tak mi naskočil kolem radaru. Kolem radaru mi naskočil jako wanted level, který teď bude klesat, až jak budu ujíždět z místa činu a vedlejší uličky, ale taky se na mapě objevil policajt, který je v modrým, který si mě naštěstí nevšiml, takže mu můžu normálně utíct. Ale kdyby po mně pak policajti šli, tak se to bude víc a víc naplňovat, až teda se to naplní celý a pak to začne červenat. A jakmile to zčervená, tak jsem prostě v háji. Ok. Coco. What are you, girl? Give me a scotch. On the rocks? Straight up. I know you. No, we never met. No, but you've been here before. A long time ago, you were with another man. Tall, good-looking Cuban guy. Oh, you got a good memory, Tiger. Felix forgot to mention that. Felix? That dog? He owes me a night out. You know each other? Felix is working for me now. He said you might be interested in what I got to offer. Well, that's finding the boy, isn't it? Look, supply is tight in Miami right now. Expensive. All my shit's being controlled by Gaspar Gomez. That prick keeps the prices too high. I know this town better than anyone. I get the shit, you sell it. I collect my coin, you keep yours. Okay. You've got a deal. What do you go by? Montana. But you can call me Tony, okay, Pussycat? Okay, Tony. I can only push so much product in a day. The bar has its limits. There are others around, though. Just can't always trust them. Me? I only trust one person. I hear you, Tiger. Ano, já věřím jenom jedný osobě. A to je Brandon Friedel. Já to jsem. Samozřejmě věřím jenom já sám sobě. Tak. Prodávání nebo cokoliv dělání tady v této hře je quick time event, což je jako celkem otravný, ale můžete se to celkem dobře naučit a tak prostě tenhle ten speech check. To je tady fail zone, která vám to většinou posere to, co děláte, když to tam je. Pak je mediocre success, pak je celkem OK success a pak je the big success. A tam vy chcete, takže před konec toho kruhu se jste dostali, že funguje to nějak takhle. Como estás? Fuck. I don't need to tell you to fuck off now, do I, cholo? Okay. Okay, let's make this happen. Ještě jednou. Hola, talk to me. This is too good a deal. I shouldn't be doing this. Tady můžeme prodávat na ostro.
Pokud to s dealerem pokazíte, tak on na vás vytáhne bouchačku a ostatní jako lidi, co tam jsou, co jsou taky jako gangstři, tak se přidají a musíte je všechny zabít. Což je pochopitelné. Takže prodat 100 gramů Coca-Coly za 10 000 dolarů. Okay, that's what I'm talking about, man. Lucky I know me sell it right soon. Bomba, teď mám dost peněz na to, abych zaplatil Vice a dostal zpátky svoji vilu. V Lidlu to mají podobně. Jakože dvě decky Coca-Coly tě vyjdou na 100 000, na 10 000 dolarů, jo? To, jo. No, ale já nechci hrát hudbu. Už teď mám copyright claimu na tohle to dost určitě. Ale víte co, stálo to za to. Fuck. Tak jdu si zpátky do svý vily. Zakopere jste jenom to pushy to limit. To tak, počká, ono si můžu ukázat, ale music, jo. Je tady, buď tady máte mixy, jakože entire library, pop, country, hip-hop, latin, reggae, rock, Scarface OST, což je She's on Fire, dance to the music, Rush, to je myslím, že to Give Me Yayo, I'm Hot Tonight, Shake It Up, Disco 79, nevím, Right Combination, Shoot and Drive Away, Success. Ne, Peter Bellotte, Push It To The Limit, Turn Out The Light, jo a to je všechno. Já, pak tady je song Čechen, jako všechny songy jsou tady, některý jsou zamčený, protože se vám odemknou ještě pozdějc. A je tady dokonce, Johnny Cash, Beans For Breakfast a I'm An Easy Rider, tyhle, ty pomalu ani neznám ten z těch písniček, what the hell? Motorhead. Rick James, Give It To Me Baby a Super Freak. DMC It's Like That, ej, to je moje oblíbená písnička z GTA Vice City Stories. Je to fakt to? Jo. Já jsem to hodně stlumil, protože ono to má tendenci hrát jako náhodně to, takže jako vidíte, že tady je hodně songů, jo. To by byl asi největší problém s tím... Můžete si tady pak ještě udělat vlastní mixy, který jsou teď zase prázdný, jo, ale to je potom... Nevím, jak se to přesně dělá. S tím tu hru re-release, no, protože tahle hra je technicky za to abandonware, protože už se nikde neprodává, protože myslím, že ty developři, co to udělali, tak už jako neexistují a Sierra, která to vydávala, nevím, jak to platí s těma právama. Prostě už se neprodává, nedá se koupit, no, takže si musíte obstarat na abandonware stánkách. A tady s těma movie license hrama je problém je třeba dostat na GOG právě proto, že se na ně váže tolik licencí, jo, hlavně na ty songy a takhle, takže by to dopadlo jako z GTA Vice City Remaster nebo definitivní edicí, kde prostě část těch songů chybí, protože ty práva na ně koupit stojí strašně moc peněz, protože to jsou všechno strašně chamtivý hajzlové, všechny ty různý odvětví toho. Takže tak. Jo, což je jako největší škoda tady to, no, ale co se dá dělat? The government not paying you clowns enough? Hey buddy, we're Vice, not some loose-knit government agency looking for handouts. You know how this is gonna work from here on out, don't you? Fuck you. Mel Bernstein tried this shit on me once, and it didn't work out so good for him, you know. Mel? He wasn't a team player, Montana. You did us all a favor. Look, Montana, Miami is our backyard. The people pay us to make sure scumbags like you keep the economy nice and stable. We don't want to get in the way unless you force us to, understand? Our boys on the street keep tabs on you. You start doing too many things that upset the people, then your heat goes up. If your heat gets too high, then we'll be forced to make a house call.
So, if you want to keep it cool with us, Montana, we suggest you make a donation. Maybe you two should go home and donate a little something to your wives, you know? Relax a little. Vůbec to není parodie na, na Kroketa a Tubbse z Miami Vice. Ej. Tak. Mám první level reputace. Level reputace je tady 8, jak si mi to všimnul podle toho názvu Scarface. Zdá se průhledný. Jo, takhle nějak si tu vilu pamatuju, že jsem ji nechal. Škoda. A když přijdete sem, tak, se, tak si vylevlíte svoji reputaci, když mám reputaci level 1, tudíž už nejsem nic, už jsem S. Felix, it's Tony. Hey, Tony. Did you see Coco? Oh, yeah. She said you're terrible in bed, man. Look, I got my old house back. The fucking Vice. This place could use a cleaning, you know, like a maid or something. Felix, you know what you were saying about Gaspar working out of that storehouse? Yeah, Tony. What do you think that cockroach is doing? What kind of operation is he running here? Well, it looked like he was running cash out of there. I saw an armored van in one of the delivery bays. He's probably smuggling cash for laundering. It's a lot of guards, but not impossible to get a look. You want me to go in? No, that's okay, man. I pay that hassa a visit myself. Ah, tak. Tady máme weapons locker, můžeme si vzít to. Vzít zbraně. Máme tady 38 automatickou. A nebo uzinu, a nebo 45. Takže teď mám u sebe jasný. A jo, my asi rovnou pokračujeme na toho. La Normande. Gaspar Gomez. Fuck Gaspar Gomez and fuck the fucking Diaz brothers. I have a message for Gaspar. You need to be delivered in person. Yeah, I'll have to check with Mr. Gomez first. Who may I ask is the message from? You tell him that Tony Montana is on his way up to settle a debt. Just a minute, please, sir. Sir, I insist that you stop. I will have to call security, sir. Yeah, and I don't give a fuck. Some kind of wild animal, and I like that. Not that I'm all about money. It's just, what else is there? This is a great life. Cocaine is currency, man. It's stronger than a Yankee dollar. Okay, damn it. Let's go crash this party. That's some... Na něco jsem to daboval. Jak vidíte, tady se na, na cover moc nehraje. Ale teda já budu muset, protože... Protože jinak dostanu sekec. A ačkoliv ano, mám rage, tak ten se mi vyplatí schovat na potom. Hey, no,
You fucking dead, man! Die! I'd rather shoot myself, Jabba. Fuck! Wait. Jinak tady se Tony drží věrně předlohy to, že nemůžete zabít civilistů. I kill this one, I go straight to hell. Ono prostě jako... Dobře, můžete srazit autem, jo, protože to vám hra jako nějak nezabrání, ale zastřelit je prostě nemůžete. A frajer tady má brokovnice, díky. Jo, jako, je to trochu pokrytecký od Tonyho, jo, ale zase je to prostě jeho jako character flaw. I work for Mr. Gomez. I handle his security. Look like you need to upgrade. Where's the Hassa? I want to talk to him in person. It's none of your motherfucking business. But let's just say Gaspar's on a business trip, Tony. Why you gotta talk to me like that, huh? Like you got some fucking baseball bat up your ass or something. You would know what that feels like, Guano. The next thing out of your mouth is gonna be your teeth, puto! A lock target, punch with space, air to shove, air before getting punched to perform a counter. A štěstí tady ajíčko není moc rychlý, takže když prostě máte jako spam těch, spam útoků, tak nemají šanci cokoliv udělat. Adios, amigo. Já, ještě helikoptéra. Je srad na helikoptéru, dá se sestřelit, ale nemá tu cenu. Use it, to je dost krutej emoji. Ok, tak se jde vysrat. Say hello to what? Nerozuměl jsem ti potom, jak si dostal, jak ti zmizela držka prakticky celá. A ruka tady odletěla taky. A víte co, ser na vás.
Jo, beru si vašich 50 litrů, nazdar. Tak koky, tak se mi bude propadat střecha, jak po mě střílej, jo? Ale jsem poprvé nedávce a my jim jako nemůžou de facto nic udělat tady v tomhle tom. Helikoptera bude otravná, ale co se dá dělat? Normálně se z auta dá střílet, ale to je jenom jako z obyčejných, ale myslím, že tady z toho obrněnýho nákladňáku ne. Ale jako dostávám celkem bídu, jako to, když jsem to hrál sám, tak mě tak jako snad myslím, že nezničili. Ale ne, co pak to děláš? What the fuck just happened? Hey, dobře. Hello? Hey, Glico! Why the fuck can't I reach anyone at the fucking storehouse? Are you making the delivery? Oh, is that you, Gaspar? You sound fatter on the phone. Who the fuck is this? Where's Ricardo? I take him back what you owe me, Gaspar. Montana. Hey, fuck you, man. Dobrý den, já bych si uložil nějaký peníze. Všechny legálně získané, samozřejmě. Can I have your account number, please? And I'd like to talk to my manager, Jerry. Mr. Montana. Oh. What's the matter? You seen a ghost? Well, no. Jerry will be pleased to see you, Mr. Montana. Oh, I bet. How much would you like to deposit today? You kidding or what? Do you see that truck out there? Okay. Perhaps you should talk to Jerry personally. He's in his office. He's regional manager now. Is that so? Look like Jerry done well for himself, huh? You can come in through the teller door. I'll buzz you in and inform Jerry that you're on your way. Mr. Montana is on his way up to see you. Is that completely my fault? Really? I didn't authorize this visit, Kathy. Could you inform Mr. Montana that I'm extremely busy and that I'll get back to him as soon as I... Nope. Už jsem tady, Georgie. Jerry. It's good to see you. Oh, you too, Jerry. Look like you've done pretty well for yourself. What, this? Just climbing the corporate ladder. You know how it is. Gotta take care of the family, right, Tony? Oh, but you gotta look out for yourself first, right, Jerry? Tony, sit down. Can I get you a drink? No, I'm okay. Okay. It's been a while, Tony. How can we help you? Help me? Jerry, come on, man. I'm the one who's helping you, remember? Or this? This hasn't come from selling Girl Scout cookies, man. I took a little vacation, you know? Things got a little bit crazy, but that's done. I'm back, Jerry. Look, Tony, you have to understand my position. Look at it from my side. I can't lie to you, Tony. I like you. I consider you as a friend. Oh, that's good, Jerry. You're really good, you know? I see that look in your eye, you know? I can read you like a fucking book. I can see this is dangerous for you. It's dangerous for everybody now. I'm back. You show me some balls right now, and we can make this work again, okay? You be my banker, Jerry. We go right to the top. How much are you bringing in? I got a truck full of it outside. Right. You've always been a good customer. I respect that. But I'm running a legitimate business here, and I'm going to keep it that way. I'll open a new account for you, but you have to allow my bank to take a percentage out of your deposits to help cover the tracks. Look, I know how it works, Jerry. I'm going to fire you on this. Every deposit I make, I'm not going to let you wash your fucking hands in the money I risk my life for. Fuck that.
Welcome back, Tony. I'll authorize your new account. If you return downstairs, you can work out the details with Susan. OK. Takže jdeme si uložit peníze. Jak se ukládají peníze? Samozřejmě, jak jinak než minihrou. The balls minigame. What an asshole. Come on, talk to me, man. Yep. Tady mám to ovšem, tady není fail rate, ale určitě vám to, kolik si banka veme z vašich peněz. You're looking pretty good to me, man. As a favored customer, Mr. Montana, you... A mě je to 1%, protože jsem kurva tak dobrý. Máme 52 tisíc dolarů. Okay, Mr. Montana, your new account has been activated. Anytime you wish to make a deposit, you can return to any of our branches and negotiate a rate. And as a valued customer, we'd like you to have this. What the fuck is this? A magazine? No, I don't want any junk mail, okay? You can take me off your list. It's a catalog. You can use it to purchase items reserved for our more influential clients. Oh yeah? Can I buy a tiger from this thing? I believe that the tiger will be made available soon, yes. Fun fact, opravdu si z té knížky můžete koupit tigr. Ta tigra. Yeah, Felix, it's Tony. Did you get into Gaspar's penthouse? See what he's up to? Yeah, the fat fuck wasn't there, but I managed to get a few things. I got this new phone, some sort of satellite voice tracking shit. I think the Russians made it. Those commies are probably listening to us right now, but I don't give a fuck. We got other things to worry about, man. Felix, we need to buy some kind of business, you know? We need like a front so we can increase the flow of product to the street. You got some leads? I don't know, Tony. Maybe. There's a pawn shop in Little Havana. You know about it? What, you mean Pedro's? Yeah, that's it. Everybody got a price, man. OK. Takhle, já si už ne to, si už nebudu hrát, takže... No, řekl, že budeme pokračovat někdy jindy, ale skoro nikdo se nepřišel podívat, takže možná tomu dám ještě jednu šanci a pak to už tak už to dohraju off stream. A to, abych se u toho bavil, no to jako... No to pak není sranda, když si tu hru neužíváte se mnou, když tady jako nikdo skoro není a v tom chatu se jako nikdo moc nebaví, tak to není, tak to prostě není ono, víte co, no. Takže příště se asi dáme Hearts of Iron, chci se zahrát pár modů, takže zase bude Hearts of Iron, no to bude takový krátkodobý ty, a ne, nechci, aby se mi pouštěl Isoro Production. Ale zrovna, když jsme u Isoro Production, tak on hraje Great War mod, což já jsem si chtěl taky zahrát, že první světovou válku za rakouskou Hersko třeba, nebo za Rusko, nebo za nějakou tu, a pak tam jsou nějaký zajímavý jiný módy. Máme třeba scénář Operace Overlord, kde hrajete specifické Operace Overlord, jo? Jako, no, já se dodávám k editování, protože už mám skoro hotový to video z Wolfensteinu, takže by mohlo vyjít třeba v neděli už možná, nebo v pondělí, nebo do pár dní prostě. A mezi se mějte pěkně, já zkouknu, kdo teď všichni ostatní streamují, právě proto tady jestli tolik tak málo lidí, takže ta i Denkus hraje Hearts of Iron. No takže to, takže takhle bych to viděl, takže se mějte hezky, uvidím se příště a já možná během víkendu zveřejním pár streamů z co mám tady záznamu na záznamovém kanále. Takže jo, takže čau.